Dobrý den, dnes jsme na návštěvě ve školním prostředí. Přišli jsme se podívat na stavbu, která na první pohled vypadá jako naprosto výrazná novostavba, ale není to pravda, jedná se o rekonstrukci. Víc uvidíte v našem dnešním díle. Jsme v Praze, území zvaném Pelc Tyrolka, které je součástí Trojské kotliny, a jsme v místě, kolem kterého se denně pohybují 10 000 lidí. Ne ale pěšky, v autech, protože se tady nachází vyústění tunelu Blanka i severojižní magistrála. V tomhletom místě kdysi Karel Prager přemýšlel o velkém univerzitním kampusu, ze kterého se zrealizovaly ale pouze některé fragmenty. Přímo v tomto místě stávala menza, která byla výrazně poničena za povodní roku 2002 a nedávno byla konvertována na novou funkci. Hlavní budovu Fakulty humanitních studií, nejmladší fakulty Univerzity Karlovy. Fakulta humanitních studií byla roztroušena po různých místech po celé Praze, kde sídlila v nájmu, a proto padlo rozhodnutí, že by se mohla sestěhovat na jedno konkrétní místo. Univerzita Karlova vybrala tuhletu věc ze svého majetku a rozhodla se změnit ji na tuhletu novou náplň. V roku 2009 tak proběhla architektonická soutěž pro 5 skvělých architektonických týmů, která hledala odpověď na to, jak budovu bývalé menzy změnit na úplně jinou funkci. Menza podle návrhu Karla Pragera samozřejmě vykazovala značné architektonické kvality, ale když se rozhodnete proměnit její funkci, tak si to vyžádá docela velkou změnu. Ty architektonické týmy k tomu přistupovaly různě, některé se snažily zachránit co nejvíc z původního stavu, ale vítězný návrh od dvojice Kuba Pilař počítal s docela radikální přestavbou, kterou si dneska podrobněji prohlédneme. Já momentálně stojím na vyvýšené platformě v prvním podlaží, která propojuje budovy kolejí a bývalé menzy dohromady. Pod tím se vlastně nacházelo skladovací a technický zázemí, včetně garáží. A dneska tahle ta věc tady působí lehce nepatřičně, protože tady máme výborně rekonstruovanou, upravenou, v podstatě dá se skoro říct novostavbu, velkorysý schodiště, který vede, ale momentálně dá se říct nikam, nebo respektive do neudržované zeleně spadající pod správu Prahy 8. Tady by se měly odehrát do budoucna ještě výrazné změny. Určitě by tady měla přijít samostatná komunikace pro auta, samostatná autobusová zastávka a celý tohleto okolí pravděpodobně si opravdu zaslouží výrazné změny. Kdy nastanou? To je ovšem velká otázka. Mě u každé stavby, kterou natáčíme, zajímá její napojení na okolí a jak to vypadá, když ustoupíte 10, 20, 50, 100 metrů. A tady vidíme platformu, která je částečně spravená, je proděravěná, můžete na ní vyjít po schodech, po rampách. Nic moc se na ní neodehrává, takže neslouží jako nějaký důvod, proč byste ji měli používat. A když ujdete ještě o pár metrů dál, tak opravdu začíná chaos ze všech různých stran a směrů a ty věci nejsou dobře propojené. A já jsem slyšel, že se tady připravuje ještě další investiční záměr, další akce, utrácení dalších peněz, aby se tahle ta věc zlepšila. A já bych se za to velmi přimlouval, protože bez toho si myslím, že to nedopadne moc dobře. Je to vlastně takový ostrov obklopený věcma nemoc dobrých kvalit a podle mě časem, pokud se to nespraví a nezlepší, začne degradovat i to, co bylo nově rekonstruované. Když vstoupíte dovnitř, tak si myslím, že to na vás udělá obrovský dojem, protože takovýhle typ prostoru byste tady, myslím, nečekali. Najednou vstoupíte do rozlehlé, otevřené haly, máte přehled o všech podlažích a dostáváte spoustu přirozeného světla, který sem jde zhora.
Tak to tady původně nevypadalo. Ta menza Karla Pragera měla naopak uprostřed veškerý technický vybavení, schodiště, výtahy, sklady, to znamená uprostřed byla největší tma a při obvodu byl dostatek přirozeného světla. Tady se to obrátilo. V tom soutěžním návrhu dvojice Kuba Pilas vsadila na to, že naopak ten prostředek kompletně vydlabe, otevře a dostane sem to světlo. Po konstrukční stránce to mimochodem není vůbec jednoduchá záležitost. Tady je pravidelný rastr sloupů 720 a najednou nad náma jsou víc než 30-metrový nosníky, které jsou ze železa, ale zvenku potažený sklocementem, především proto, aby zároveň fungovaly jako slunolamy, který brání slunečnímu svitu, aby pronikal hluboko dovnitř a výrazně to oteploval. Takže ty nosníky zároveň některé teplo absorbují a pomocí klapek, které se můžou otevřít, ten teplý vzduch pouštějí rovnou ven. Na Fakultě humanitních studií celkově studuje 2500 studentů. Tahle ta budova je navržená tak, aby jich tady mohlo být zároveň 900. A myslím si, že ta základní koncepce, že existuje jeden velký otevřený prostor, ve kterém se můžou všichni potkat, chvíli sedět, odpočinout, podívat se na sebe, narazit na někoho, na koho neznají, tak si myslím, že to je naprosto v pořádku. Takže když vstoupíte do jednotlivých učeben, tak tam už se koncentrujete na konkrétní studijní obory, ale když z nich vyjdete ven, tak se ocitnete na širokých chodbách, v tomhletom velkým atriu, v kavárně a máte spoustu místa na to, abyste si ty svoje názory mohli navzájem vyměňovat. Práci architektů Kuby a Pilase už jsme v našem seriálu viděli, když jsme natáčeli jeho českou vědeckou knihovnu a možná si vzpomenete, že ten dojem z toho interiéru byl docela podobný. Takže základní jednoduchá paleta barev, černá, bílá, šedá a výrazný akcent v podobě oranžové barvy tvoří mobiliář, na kterém si můžete odpočinout. I když slovo mobiliář asi není úplně na místě, ale dá se říct, hodně rozsáhlá lavice, na který můžete trávit čas. Uvnitř budovy se nachází celá škála výukových místností. Tohle je střední velikost, v rohu speciální poloha, kdy se můžete dívat do dvou směrů a jste obklopeni tady v zelení. Já myslím, že to je skutečně krásný prostor. Jednoduchý, minimální, černá podlaha, bílý zdi, ale to otevření ven tomu strašně pomáhá. Všechny učebny a kabinety v patře mají pochopitelně přístup k fasádě, k přirozenému světlu a vzduchu a ta fasáda je dvojitá. Je dvojitá pochopitelně proto, protože se nacházíme v dopravně velmi zatíženém území, který produkuje velké množství hluku. Takže tohle je šance, jak částečně odhlučnit tyhle ty prostory, ale zároveň umožnit větrání do přirozeného vzduchu, do venkovního prostředí. Nad náma v podhledu jsou schované klapky, které se můžou otevřít a tím pádem se dostane vzduch zvenku dovnitř. Říká se, že architektura je umění plýtvat a myslím, že tady je to skutečně vidět. Všechno je tady výrazně předimenzovaný, zvětšený, rozšířený, ale myslím si, že to má svůj smysl, protože skutečně se potom ocitáte v prostoru, kde je docela radost se potkat. Jsme v jedné ze dvou učeben, která je určena pro 80 studentů a je docela výjimečná tím, že je prosklená ze tří stran, je umístěná do minus prvního podlaží, takže byste mohli říct v místě, kde není moc přirozeného světla, ale tady tomu tak není, to světlo se sem přece jenom dostane a to otevření tomu velmi prospívá. Já si umím představit lidi, pro který to může být až moc, kteří si říkají, no tady se asi těžko soustředí, mně se to hrozně líbí a absolutně by mi to vyhovovalo, že máte ten kontakt s tím vnějškem. Ano, jsou tady ještě závěsy, takže když je opravdu nutný, tak to můžete úplně opticky uzavřít, ale naopak to, že jste součástí školy a toho otevřeného prostoru, považuji za dobrý.
Nejdůležitější místnost fakulty představuje aula, přednášková místnost s kapacitou 300 studentů, mírně kaskádovitá pro lepší výhled. Celá jedna fasáda je prosklená a je otevřená do atria, který prochází všechny podlaží a dostává dostatek světla zhora. Další důležitý prostor, který se nachází v minus prvním podlaží, je knihovna a ten princip je pokaždý stejný. I v místech, které na to na první pohled nevypadají, je velká snaha dostat tam přirozené světlo a podařilo se to. Vedle knihovny je ještě nachystaná rampa pro alternativní vstup, za kterou je prostor, který dodneška není využit a uvažuje se o něm jako o studentském klubu. I prostory, které se nacházejí mezi jednotlivými učebnama a kanceláře, mají takovouhle velkorysost, to znamená, nejsou to žádné tmavé chodby, je to prosklený z obou stran. Jasně, můžete si zatáhnout ty závěsy, ale přece jenom sem proniká přirozené světlo zvenku do hloubky dispozice. To je velká změna oproti tomu, jak to tady vypadalo dřív. Když jako architekt navrhujete stavbu, tak ji navrhujete na základě informací, které v tu chvíli máte k dispozici, uděláte si nějakou analýzu vnějšího prostředí a tomu to přizpůsobíte. Tady, když sestoupíte do minus prvního podlaží, tak se ocitnete s možností vystoupit ven na terén a takhle to bylo zamýšlené, že sejdete dolů a můžete budovou projít a ocitnete se v krásném přírodním prostředí v lese pod skalou. To se ale v průběhu realizace stavby změnilo. Hned v sousedství byla zrealizována stavba bez povolení, takzvaná černá stavba, která byla následně zkolaudována a tuhle tu snahu o propojení s venkem značným způsobem dneska limituje. Možná až doteď jste si mohli myslet, že jsme v novostavbě, aspoň ta vizuální stránka tomu jednoznačně nasvědčovala, ale nyní jsme prošli chodbou, dveřma a ocitli jsme se v 80. letech. Tak jak to tady doopravdy vypadalo, podle návrhu Karla Pragera, labyrint podzemních chodeb, který propojuje dvě budovy kolejí s bývalou menzou. Já jsem rád, že jsme vám dneska mohli ukázat, jak radikálním způsobem je možné přestavět architekturu z 80. let. Já jsem se v uplynulých letech totiž mockrát setkal s názorem, že to možné není a že tyhle ty stavby je nutné odstranit a zlikvidovat. V mnoha případech se to na našem území takto stalo. Tady došlo k rozhodnutí, že je možné něco z té původní stavby použít, především její nosnou konstrukci, zachovat její tvar a velikost, ale vevnitř, že se může odehrát proměna, která je úplně šokující. To se tady skutečně stalo a vy se na to můžete přijít podívat. Takže co se týče samotné budovy a interiéru, já z toho mám velkou radost a myslím si, že to je stavba na úrovni. Trošku horší pocit mám, když se ocitnu venku a dívám se, jak vypadá bezprostřední okolí a uvědomuji si, že skoordinovat různý aktéry v území, ať už městskou část, magistrát, dopravní stavby, tuhletu budovu i věci, které tady existují, není vůbec jednoduchý, ale výsledek je hodně rozpačitý a myslím si, že potřebuje ještě spoustu práce.